Sir Rapsak! Motori! Vete si toho psa! Vlátíte do něho! Gusto, pojď sem! Neskomávej se tady! Motory! Chytli jsme psa, ale nestartujeme. Prosím vás, dotlačte ho! Dotlačte ho! Ještě ho dotlačí! Ještě! Dotlačte ho! Dotlačte ho! Pozor, pozor, hlášení! Pozdrav z hradu tady pro šťastný 80. Všechno nejlepší, vám za všechny přeju. A tady nejvyšší organizátor vám předá petici od našeho nejvyššího skoro. Ježíš, co to je? Co je to? To je teda něco. Asistenta potřebuju. Potřebuješ, aby ti to někdo podržel? Jo. Asistenta. Asistenta. No je to z hradu, no. Aha, to je z hradu. Poklekni. Ale zvyklé jsem mu vyká, no ale to se nedá. Pasují tě do řádu 80 a nekonečno. Co nám píše pan prezident? Něco píše pan prezident, přátelé. Pan prezident asociace. Jak se jmenuje? Asociace. To je asociace, to všichni ví. Brzkovský. Budiš pravnada... Ještě jednou, prezident asociace, jo, Brzkovský, tak. Budiš pravda, dávné rčení, star, že člověk nikdy není. Cítili se v duši mlád, na světě si žije rád. Ty jsi tomu pravým vzorem, štěstě na ti přála horem dolem. Prý, že slavíš kulatiny, ale které jsou totiny? Závidět ti může každý z nás, kolik energie ještě máš. Podrž to na tom hoře. Na hlavě si spár šedých vlasů, ale kluk jak za mladých časů. Jiskru stále máš ty v oku, ženu milou po svém boku. Co tě ale stále baví, posiluje tvoje zdraví. Mnohých je to jenom sen, ty si létáš každý den. Létání je život tvůj, bez něho bys nebyl svůj. Historii ty jsi psal, když už Blériot to vzdal. Jako školák, mladý kluk, často byl u medlánecký hluk. Jako junák plachtil rád, stále výš se on chtěl hnát. Stříbrné i zlaté C rychle zdolal, jak by ne. Tomu ale málo bylo, chtěl, aby se víc třpitilo. Jeden kámen nestačil, dva, to už byl lepší cíl. Diamantů on chce více. Kde to je? Létá téměř bez hranic, dnes třpití jako fanty, zlaté C a tři diamanty. Stále není spokojen, Francie je jeho snem. Potom také v termíce zalétá si v Africe. Pořád ještě sportuje, soutěže on piluje. Doba zvolna zvyky mění, ještě všemu konec není. Co tak změnit tichý let za motor řvoucí hadrolet? Bobra on si pořídil a UL papíry si vyřídil. Ale i zde nebyl jen obyčejným pilotem. Pilot, záhy instruktor, dnes však velký inspektor. Své bohaté zkušenosti rozdává všem dosytostí. Žáků on už proškolil, že by školu zaplnil. Bobr ale létá těžce. Který asták létá lehce? Vlaštovka je jeho vzorem. Brzy pochlubil se novým strojem.
Jednou ale, dávné časy, křídlo ona zlomila si. Jaký to teď bude typ? Možná špaček létá líp. Znovu v dílně trávil čas, dnes už létá jako ďas. Práci dobrou odvedl, špaček se mu povedl. Po obloze plují rádi, vždyť to jsou dva kamarádi. Zastavit čas však jde stěží, rok za rokem všem nám běží. Nedělej si z toho nic, že je ti dnes o rok víc. Přijmi naše blahopřání, do let příštích ať máš k mání, štěstí, zdraví, mnoho sil, aby s námi dlouho byl. Ať tě život stále baví, vše nejlepší, hlavně zdraví. Děkuji. Kamarádi, já vám všem moc děkuju. Jsem rád, že jste přišli. Rád bych se s váma tady pobavil, pokecal a přál vám, abyste se dožili minimálně toho, co já. Takovým zdraví a v pohodě a užívali si života. Děkuju vám. Tady máš. Ale pozor, je to těžký. Je to těžký. Je to tomu mladý. My ti to. A toto je z Letovice, zase lehký. Tak my ti to těžký dáme na to lehký, alebo se zneutralizuje. Tak všechno nejlepší. A hlavně to zdraví. Já taky všechno nejlepší, hodně zdraví. To je 40 teda, no. Ještě nějaký štrudel. To mi ještě jedno. A radím tě, zde vidím Gustavě, takže koukej sem líta častěji. No, takže zdravíčko. Já jsem letos neměl kolik času, protože jsem se věnoval. Drobnost na zacpání míru v zubech. Dětskej, matres mi, já jsem letos nalítal, hoši, jenom na tom svým Airu 9 hodin. Takže jsem ráno školil a pak, jak jsem získal ten větroň, tak jsem prostě... Takže jak jsou hodně zdraví, další ještě jedno. Hodně taky já 90 v koťasích udělám. Stále zdraví, je čistíčka. To je píno. Kalka ti taky přišla popřát a prej, že to máš vydržet s kterým až bude dělat papíry. To je hodně zdraví. Podej ruku taky, pánu. Podej ruku, Míšo. No, tak... My to spolu odlítáme, Jindra. Je to stůl? Pane inspektore, všechno nejlepší, hodně tady bylo všechno. Se to nemá pokládat na zem, když se něco dostane, no? Ne? To nevadí. Takový, pane, hlavně zdraví a hodně toho lítání. Ale to se... No, čepice, ale. Ještě jednou, všechno nejlepší, jak vám to lítá a užíváte si. Chcete něco vzít, já vám to dám do auta. No, tady je toho kautu. Ještě tady třeba něco tady, aby vám to nespadlo. No, ne, tady to nerozbíjí. To? Hned to dáme do auta, jo? Tak, ještě jednou, hlavně zdravíčko, hodně hezkých letů. Už to taky. Taky jde tady po cenu, vezmi tu flašku. A jde. Taky ti přeju, že to je to zajímavé, že ještě jednou. Pojď, jdeme. My jsme to dali do auta.